Ahoj, vítám tě u tady toho videa, které ani pořádně nevím, jak mám uvést, protože se stalo něco, co jsem předpokládal, že se nikdy v životě nestane, ale stalo se tak. Sedím tady a točím tohleto video. Takže prostě pro mě je to strašně silný moment. Já vám musím strašně moc poděkovat, protože jenom díky vaší finanční podpoře jsem si koupil herní počítač. A to je prostě něco pro mě strašně neuvěřitelného, protože si vemte, že jsme ještě docela dost malá komunita, ale jsme prostě tak silná komunita, že jsme prostě dokázali vybrat peníze na herní komp a to je prostě pro mě what the fuck. Já to prostě nechápu. Já opravdu nechápu, jak se tohleto stalo, ale stalo se a já vám za to strašně moc děkuju. Samozřejmě největší zásluhou za to může Radox, který vlastně poslal přes 35 000 a Kuba, který poslal 20 000. Ale samozřejmě i ostatním lidem strašně moc děkuji za vaši finanční podporu. V popisku videa jste všichni napsaný. I prostě ty, co mi naposílali třeba 10 korun nebo 9 korun, prostě všichni jste dole v popisku videa, protože každýho donatu si vážím. Takže ještě jednou já vám strašně moc děkuju, protože je to prostě něco neuvěřitelného. A zbytek peněz si dál šetřím, nebudu je vůbec utrácet, protože v létě tady z toho posraného prostoru mizíme a budu mít vlastní studio. A budu ho právě platit z vašich donatů. Takže prostě něco, co jsem vždycky chtěl, se stává skutečností, takže já jsem z toho prostě úplně vystříkaný, jako promiň, ale fakt jo. Takže ještě jednou díky moc všem, teď vám ukážu, jak ten počítač vypadá. Už jsem ho rozbalil, protože jsem nechtěl, aby tady to video bylo jenom jakoby nějakým stylem unboxingu, ale hned vám ho ukážu. Já vám ho ukážu. Nebudu vám tady říkat, co v něm všechno je, protože bych se tady akorát tak na videu strapnil, protože moje výslovnost těch parametrů je katastrofální, dělá mi to prostě problém. Akorát v komentech byste se hádali, jaký jsem retard, že to neumím vyslovit a tak dále, takže máte to vypsaný v popisku videa. Jo? V popisku videa máte prostě název toho herního počítače a zároveň tam máte vypsaný i ty parametry, takže to všichni budete vědět. A teď vám ho jdu ukázat. Jako název počítače vám můžu říct, to snad neskurvím. Je to prostě HAL 3000 a je to Alpha Gamer, ale prostě ten název Alpha, ježišmarja. Je to prostě moje Alpha, vám to musím ukázat. Sice nevím, jestli ho vidíte dobře, je takhle černý, ale když ho pak zapneme, tak bude svítit vlastně červeně. Ono je to vlastně jakoby průhledný, že? A vypadá prostě úplně božsky, no. Je to prostě moje Alfa. Nechcete vědět, co s ním večer budu dělat. Takže veškerý informace o něm máte v popisku videa. Stál 30 000, takže zbytek peněz prostě dál šetříme, protože v létě se chci tady z toho prostoru přestěhovat do vlastního studia. A teď přejdeme na poslední část videa. Ano, máte to v názvu videa. Bude se jednat soutěž o můj původní počítač. Budu moc rád, pokud teď budete pozorně poslouchat podmínky soutěže a nebudete se mě potom zbytečně ptát soukromně, jestli jste to udělali správně a kdy soutěž končí. Prostě poslouchej a dozvíš se to. Nejdůležitější podmínka je dát like na tohle video. Druhá podmínka přihlásit se k odběru. Protože pokud vyhraješ a zjistím, že mě neodebíráš, tak jako nevidím důvod, proč bys měl vyhrát, protože dá se to zjistit. Třetí podmínka, tohleto video vzít a dál ho sdílet na sociálních sítích, ať už je Instagram, Facebook, prostě kdekoliv. A teď přijde ta poslední podmínka. Napsat do komentářů, proč zrovna ty bys měl tento můj původní počítač vyhrát. V popisku videa jsou parametry toho původního počítače, který jsem vlastně doposud vlastnil. Půjde logicky do továrního nastavení, takže v něm vůbec nic nebude, bude jako novej. A můžu vám jenom jako takhle sdělit, že mám na něm vyzkoušenou i GTA 5, funguje v pohodě, až na to, že vlastně není ten počítač prostě jako na streamování. Jo? Jako nedoporučuju na něm takovýhle hry streamovat. Jo? Jako je třeba GTA 5. Je to o ničem. Ale sami můžete vidět, že jsem na tomhle počítači streamoval spoustu her a šlo to v pohodě. Takže
Bude prostě jako novej, bude prostě do továrního nastavení a napiš mi prostě do komentářů, to je ta poslední podmínka, proč zrovna ty bys ho měl vyhrát. Je mi potom jedno, co s ním uděláš, jestli si ho rozebereš, jestli z toho potřebuješ jenom nějakou část, to už mi je jedno, to už prostě je na tobě, ty ho vyhraješ. A ještě k tomu do závorky napiš svoji sociální síť, ať už Instagram nebo Facebook, protože pokud vyhraješ, já tě musím skontaktovat a chci to udělat trochu víc zajímavější. Chci tě skontaktovat stylem, že mi potom dáš svoje telefonní číslo, já ti osobně zavolám a udělám se z toho video, jak ti ho přivezeme až domů. Takže to bude prostě what the fuck, jo, prostě ano, pokud vyhraješ, neboj se toho, prostě dej mi potom na sebe kontakt a přivezeme ti ho až domů. Ať je to takový víc zajímavější a no prostě já s tobou mít taky takový lepší pocit, že ti ten počítač prostě v pořádku, že jsem tě ho prostě v pořádku doručil. A i lidi uvidí, že prostě se nejedná o žádný fake a opravdu ti ho prostě doručí. Soutěž bude probíhat do června, což znamená, že máte celý květen, jako ještě i tenhle měsíc, že tady ten konec měsíce a celý květen se zapojit do soutěže, lajkovat tohleto video, sdílet ho a psát do komentářů, proč zrovna vy byste měli vyhrát ten původní počítač. 1. června jeden z vás vyhraje a začne se točit video, jak vlastně výherce se pokusím skontaktovat, že jo, a přivezu tě ho osobně domů. Pokud bys měl s tím nějaký problém, tak klidně se o tom můžu popovídat s tvýma rodičema, že jsi prostě vyhrál ten počítač a tě ho přivezem a tak dále, aby prostě pak nebyli v šoku, že člověk jako já prostě ti přijede domů. Takže budu moc rád, pokud se všichni zapojíte. Dělám tuhletu soutěž, protože si myslím, já to prostě vím, že za to, co jste pro mě udělali, jak jste mě prostě finančně podporovali a co jste pro mě všechno udělali a to, že chodíte na streamy, ono nejde jenom o tu finanční podporu, ono jde celkově o to, že ta komunita prostě, že vy na těch streamech jste, že já prostě můžu prostě streamovat celou noc, nejít spát a prostě vy tam furt jste. Jo, to je něco, co je strašně pro mě silná věc. Jakože opravdu můžu streamovat cokoliv celou noc a vždycky tam se mnou budete. A to je asi nejvíc. Jako. To je nejvíc. Vy si to prostě zasloužíte. Takže podmínky jsou snad jasný. Budou vypsaný i v popisku videa. Všechno bude vypsaný v popisku videa, takže se nebojte. Všechno si stačí přečíst, zapojit se a už se těším teďko na výherce a na to, jak se to video bude točit, že vlastně si udělám takovej výlet za některým z vás, kdo vyhraje můj původní počítač. Je to mazec, celý tohleto video a všechno teďko, co se děje na tomhle channelu, je prostě mazec. Já vám za to strašně moc děkuji, za vaši podporu, je to neuvěřitelný. Ještě to trochu rozdejchávám, ale už to ukončím tohleto video. Ještě jednou děkuji moc a podmínky jsou jasný. Dát like, přihlásit se k odběru, dál tohleto video sdílet a napsat komentář, proč zrovna ty bys měl vyhrát. A do závorky sociální síť, abych tě mohl zkontaktovat, nejlépe Instagram nebo Facebook. Mějte se hezky, anebo dokonce, e-mail je takovej na nic, protože než si všimnete, že jsem vám vůbec napsal něco do e-mailu, tak jako nevím, jestli chodíte často na mail. Pokud chodíte často na mail, tak klidně i e-mail, ale pokud fakt málo, tak doporučuji radši ten Facebook nebo Instagram tam napsat. Mějte se hezky a ahoj.